Krucinál, zabili jsme Kennyho. Hej! Mám zavěl. Jo, tak vypadal jako, že nezastaví. Tohle si snad ani nezasloužíš. Ale zasloužíš. Invaders must die. Protože příčinou byla chybná elektronka E13 z našeho podniku Taky na Olomouc. Halo, tady Smolík. SM Lomos, ohlaš se. Halo, halo. Chtěl bych okočit, mrdej jeden. Je mi líto, pane, snažím se co nejlépe. I'm the bitch you hate it, you invite to hate it. Yeah, I'm the pain you tasted, feel intoxicated. You are the fire starter, you twisted fire starter.
Dobrý. No je tam kamoš, no jo, je tam. A my jedeme radši. Počkej, já mu dám bombonek, Maxičko. Tak. No jo. Ahoj, ty se tak vozíš, teda ty jsi jak generální. Můžeme, nepřijedeme ho? No je tam kamoš, je, no.